tak to mi na motorce velice dobře funguje, protože já jsem prostě na motorce dobrým rozpoložení většinou, jako mě to vytáhne z nějakých jako, Chumůr, inspirat, jako a, a fakt no? mě to prostě uh, uspokojuje, jak sex, jako v podstatě, no nevím. To. Přátelé, kamarádi, máme tady další motoplky. Já popravdě nevím, kolikáte, ale je to něco hodně přes 60. Takže nám to docela pěkně ocípá. A máme tady velmi milého hosta, Matěje Homolu, z kapely Vohnout, všichni víte, počítám, to nejde nevědět. Ale možná ne všichni víte, že Matěj Homola je veliký motorkář a proto jsme tady a budeme si o těch motorkách a jeho cestách a zážitcích s motorkama vyprávět. Tak jako vždycky, uvařte si kafe nebo čaj. Možná ten čaj, protože to bude dlouhý rozhovor a ono vám to vydrží díl s tím čajem. No a poslouchejte. Matěj, ahoj, vítám tě tady u nás. Zdravíčko. Díky, že jsi přišel, přátelé. Zapomněl jsem to, jak vždycky, uvést tím, že jsme v Pražské prodejně Geneze, protože jsme se domluvili na Prahu, ne na Zlín, protože Matěj je chvíli po úrazu. A k tomu se určitě dostaneme, budeme se o tom bavit. Mm -hmm. tak jsme se domluvili na kratší cestě. A přijel na motorce. Ještě jednou děkuji, že jsi přišel. Já děkuji ahoj, za pozvání. Ahoj, ahoj. A prosím tě, tak uvedl jsem tě jako velkého motorkáře, což ty seš, o tom není spolu, to se všeobecně jakoby ví. Ale jak ty jsi se s motorkám dostal? Já jsem se k ním dostal hrozně pozdě, protože jsem kluk z Prahy a vlastně tam za mého dětství se nejezdilo na Fichtlech a tak dále. To je prostě to dětství, který prožil každý kluk za Prahou a za Velkým městem. Ale jezdil jsem na chatu a tam taková partička byla. Když mi bylo 27 let, tak jsem se z Prahy na tu chatu odstěhoval na určitý období a vlastně všichni kolem mě najednou ty motorky měli. A tak jsem si udělal taky velký papíry a vlastně koupil jsem si první motorku, což bylo XT, nějaký takový polovrak, nakopávačka, ještě plásnu, vlastně, no, 27, 23 let dozadu je to vlastně. A koupil jsem si to tenkrát asi fakt jenom z důvodu, abych zapadl do party a nebyl prostě jediný bez té motorky a jezdil jsem vysloveně kolem komína. Bavilo mě to tak jako sport, ale nikdy mě to nenapadlo, že se to posune třeba do dnešní fáze, kdy vlastně nejezdím tak 20-30 tisíc ročně jako na různých cestách a e, vlastně stal se to toho jako celoživotní a velký hobby. No. no a k tomu začátku, ty tvoji kamarádi e, ještě dneska jezdí? Tam ty kamarádi party? ještě dneska jezdí, ale buď nejezdí, anebo jezdí, ale o hodně míň, jako všichni už mají rodiny. A... Já ty se posunul jako jinam než oni, jo? Já jsem se posunul jinam než oni v tom, že teďka na té motorce jako posledních jako x let sedím de facto celou sezónu, každý den úplně vypouštím auto na léto, y, normálně, s jezdím nakoupit a tak dále plus jako na ní jezdím opravdu daleký výlety, což mě strašně baví a říkám, tak jako ty si sbírám takovýhle výlet. Takže to se posunulo a od těch kamarádů, který vlastně teďka říkám, kvůli pracem, rodinám a tak dále, nemají tolik času jako já, mají třeba jeden takový výlet evropský za rok a vlastně víc ne moc. No dobře, a když se vrátím ještě znovu k těm 27, koupil jsi z motorku vrak, říkáš, jezdíš na něm a moc tě to jako nebaví, nebo tě to chytá, jakože je to taková, jako, taková zábava víceméně. A kde se to stalo, čím se to změnilo na to, že najednou najednou si přemýšlel, že já bys jsem vlastně, dál. Vůbec nevím, proč mě to nenapadlo dřív a do teďka si za to růz zbytky vlasů, který mám. Jako. Ale uh, já jsem hodně dlouho cestoval ještě předtím, než jsem měl motorku. Po světě, podejme tomu, v našich, z našeho poledu, v exotických zemích. A vždycky jsem jezdil s Baťohem a tak dále. A v určitých oblastech jsem si občas spučil skútra, když je člověk u moře někde, ta klasika, prostě v Indii, tak si počí skútra a tam nějak objíždí jako prostě ty pláže. A jednou mě nějak napadlo, jednou jsem tam jel, jel do té Indie, myslím, že nějak na dva měsíce nebo něco takového, toho skútra jsem si koupil. A vlastně tam jsem si řekl, no, tak jako když ujedu vlastně 100 kilometrů kolem těch pláží denně, tak bych to mohl zkusit jako nastřálat a vlastně mám 14 dní teďka, no tak si můžu udělat pěkný výlet. A tam vlastně mi docvaklo, že motorce na výlet přes noci a tak dále. Jako. Takže tam vlastně bych řekl, že to někde jako začalo, že jsem o tom začal přemýšlet a když jsem se vrátil, tak jsem prostě prodal tady ten vrak a koupil jsem si nový XT, tenkrát, který, na kterém jsem už začal opouštět republiku a vlastně i Evropu a tak dále. No. A hned z počátku si jezdil sám, nebo měl jsi nějaký kolegy k tomu? Hele, je to takový, že já doteďka jezdím vlastně sám. Ten problém je stejný, že nemám kolem sebe lidi, bohužel, jako tu, který Vyjezdili ty samý věci jako já, měli stejně čas jako já, měli jsme stejný tempo a tak dále. Vlastně můj celoživotní parťák, je moje přítelkyně, se kterou buď jezdíme v tandemu, nebo ona taky má svůj vlastní motorku. Ale ne, vždycky se nám taky ten výlet podaří, takže já hodně těch výletů mám odežených sám, ale spíš z toho, že prostě není partík, No. Hmm, a nechybělo ti to? Nehledal jsi někdy někoho? No, jako ale, aktivně. No, třeba? jakože inzerát jsem si nikdy nedával. Jako. To je jasný, ale mezi kamarádama a <laughs> známýma jestli. Hledal, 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 zkoušel jsem pár lidí. Jako, kolo... myslíš, že by to bylo lepší pro tebe s někým? Ale nebo... je, já, já si myslím, že úplně top stav, třeba pro mě, je spousta lidí, kteří jsou opravdu samotářský vlci. Jako já nevím, třeba Jarda nebo jako prostě lidi, kteří jako vždy, že tu samotu, potřebují a prostě užijou se to prostě nejvíc. Já si to taky užiju, naučil jsem se to, ale myslím si, že top stav je mít jednoho kamaráda, po případě dva, dva maximálně ve třech, lidi, kteří mají podobné mašiny, jsou naladěni na podobnou volnu, jezdí stejně rychle, prostě mají stejné očekávání od toho, co chtějí prostě vidět na těch cestách, tak pak je to super, protože vlastně ty třeba, já taky nemám každý den se někde v půlce nějakého tripu, nemám rána ale a čas mi nechce. No a ten Tě zmotivuje třeba, najednou je to prostě všechno jinak. Takže si myslím, že když se zde spolu dva lidi, kteří mají podobné cíle, takže se je navzájem motivují a prostě honí dopředu, a uh, takže tak, takový parťák mi chybí. Jako. A ne ani tak přes den, to myslím, že jsem schopný jako si vystačit za třeba večer, když člověk někam dojede. Takový to a večerní v... sdílení, To že? večerní sdílení těch zážitků jako mi občas chybí. Na druhou stranu, když je člověk sám, tak ho to právě nutí a já díky tomu mám spoustu kamarádů všude po světě, že prostě... A i si člověka vlastně lidi všimnou, když přijede do hospody někde sám, tamhle v nějaký řiti a je sám, tak ho třeba spíš oslobí, než když tam přijede partička jako lidí. Takže člověk má potřebu víc komunikovat, více kontaktovat s lidmi a díky tomu mám spousta jako kontaktů na různých místech, že teďka vlastně můžu jít třeba tamhle. V podstatě jenom díky tomu, že jsem byl sám a jako našel si tam kamarády tam někde. Jak tam komunikuješ, když jsi tam sám někde? A kde, kde, to dá, nejsem úplně dobrý angličtinář, ale kde to jde anglicky, tak anglicky. A kde to najde anglicky, a to nemusí být zrovna nějaký, nějaký prales, ale můžeš je prostě do Španělska, <laughs> kde já končím jako jazykově. A opravdu ještě lidi... angličtinu, španělštinu, tak máš celý svět, jako. No, De pak faktu. jsou ještě francouzské bývalý kolonie a francouzský části, kde to je západní Afrika, tak. To je pravda. Kde, Hele, no, ale říkám, to prostě domluvíš se, jako ve finále se vždycky domluvíš rukama, nohama a dobře, nemůžeš jít jako vyřizovat nějaký složitý v obchody, ale můžeš se jít najíst a tak dále, jako. no. Hele, ještě mi řekni, v Indii tě napadlo, že bys teda mohl jezdit na motorce, koupil si znovu a a co byla tvoje první cesta? Kam jsi jako by Jsi řekl, dobrý, tak teď má motorku a chci cestovat. Moje první cesta Kamilu. byla na, na Slovensko autovlakem do Košic a od tam dolů do Rumunska. Do, kde jsme jeli Transalpinu, nějaký, nahoře nějaký lesy, prostě jen tak jako na blind, Transalpinu, co si pamatuju, a pak jsme jeli do České vesnic. že jsme jeli, takže jsi nebyl a, sám? A byl jsem s kamarádem tenkrát, pardon, jo. byl jsem s kamarádem, který si vlastně tenkrát taky koupil stejnou motorku, ale bohužel taky zůstal jenom u toho, že to byl vlastně jeden trip a pak jsme ještě spolu párkrát jeli a jako já nemá se nikoho nutit. Dobře, tak tenkrát to byl asi desetinitý výlet a pak jsme byli v Srbsku, kousek, Bosna a takhle jsme se nějak vrátili a bylo to taky jako byl, to se byl fajn, ale jako byl nenaplánovaný, tak to myslím, že podle toho trošku vypadalo. A bylo to takový první výlet, který tě jakoby zasvětil a řekl, jo, do toho jdu? Hele, no tak já jsem byl zvyklý, jako nezasetil mě do takového toho uh, motocestování teďka. Do toho, co se stav... Já si myslím, hele, uh, já si myslím, že ještě to nebyl úplně volný, že opravdu první byl, když jsem na té samý motorce s mojí přítelkyní jeli poprvé do Maroka uh, na téhle motorce ve dvou, jako, tak víš, si seděl na XT, že to pro toho spolu je to prostě, není jednoduché, žádný jo? trůn, jako. No ještě se musím jako pochlubit, že já tenkrát jsem nějak jako, vlastně já jsem skupil to XT holí a nekoupil jsem se na něj kufry a on se nějak flákal a čas běžel, tak já jsem prostě udělal to, že jsem dozadu uh, jako na tu plotnu přidělal ještě větší plotnu, kterou se vyří z překlišky, tam měla asi 50 na 80 čísel, prostě tohleto a na to jsme skládali hokejové tašky. A tím jsme byli dva a vlastně, i když jsme uřezali to, co všechno potřebujeme, tak furt to bylo docela dost, takže já prostě bych musel najít tu fotku, aby to jako jste jak, to, jak to bylo vtipný, když sedí dva lidi a za nimi ještě bylo, jako bylo metr no, Tak to v podstatě, jsou takový ty známé fotky z ne, Vietnamu ne? Nebo, ano, ano, ano. Vlastně, z Indie, je tady, to, a jako samozřejmě ta motorka ve dvou. No a ta přítelkyně si to tam teda opravdu neužila, Asi ale si tam prostě, ještě mám, strašně v pohodě, tak samozřejmě občas nadává, tak <laughs> občas se jako ten komfort je prostě zdrtí, ale jako je hrozně do nepohody a vlastně je taky naladěná na to poznávat a cestovat i za cenu toho, že prostě občas jako Víš co, jako vlastně, když tam na té motorce opravdu jako jediný, co mě opravdu vadí někdy, jsou ty nekoneční přesuny po no, polavej jo. zadek, a jak je to o ničem, jako tohleto, jo, jak je to všechno v pořádku. No, takže vlastně to i taky, takže máme spodob, podobný, tím si říct, že podobných věcí chceme vidět a jezdíme spolu a jako jsme naladěni na stejnou volu. Takže dobrý, takže to dala se cít, jako. To je super. Nenadávala a řekla, jo, pojedeme znovu. ale jako, ale konstruktivně, nebo tak, že jako si to zopakuje. no, tak člověk se unaví, když prostě měsíc my tam vždycky najezdíme, my tam pak jako, jako jezdili docela často a obecně tak najezdí třeba 6 7 tisíc kilometrů, prostě no tak pro toho spoluje se na tom XT, jako teďka vlastně na té Hondě, jaký párkrát, a ona už má vlastní motorku teda, tak už je to něco jiného, no, ale jako některé ty motorky jsou prostě pro ty spoluje se jako katastrofy. Ty jsi Matěj říkal, že si cestoval už předtím, že se hodně do té Indie a podobně. A teď si začal teda na motorce. Znamená to, že ty cesty bez motorky skončily, anebo to kombinuješ? Skončily úplně. Skončily úplně a jako říkám, teď, teďka je mi to fakt strašně líto, a že jsem s tím nezačal úplně na začátku. Procesoval jsem spoustu jako částí světa s Baťohem a takhle a je to strašná, je to trošku jako jiný. Spousta lidí říká, že jsi svobodný. jako nemá, jako nejsi, jako nejsi svobodný. Jsi závislý na vlakách, autobusech, taxikářích, rikšácích, ve kterých ztrácíš strašně energie. Kor v zemích, jako jsou prostě Indie, kde jsou předspaný autobusy, kde každý rikšák tě chce napálit, s každým se prostě pohádáš, tak ty vlastně, než se dostaneš, dejme tomu, z Prahy do Brna, jako v Indii, tak tím strávíš den, pohádáš se s x lidma, prostě spaříš se v autobuse, kde ti sedí 10 slepic na klíně jako, a nevidíš vůbec nic, vidíš jenom prostě Prahu, nádraží autobusový a brněnský autobusový vlastně. nádraží, ze kterého jdeš na hotel. A vlastně, jak momentě, kdy máš motorku nebo auto, tak se ti otvírá úplně jiná dimenze Celá toho cesta cestování. z Prahy do Brna, kterou si prožiješ. Přesně, tak si můžeš odbočit tady krybníku, prostě tohle, nik s nikým se nehádáš, s nikým se vlastně nebavíš což je kolikrát lepší, jako. A vyzobáváš si jenom to, za, prostě je to úplně něco jiného, jako. Takže t, a jde to vlastně i na tom skútru. Spousta říká, nemůžu jezdit na motorce. Já říkám, jezdí na skútru. Já jsem spousta dovolených. Kolumbie, 4000 kiláků, prostě Laos, Kambodža, v, v, jako v Indonésie, v ostrovy. Bo na skútru, jako, jo. Prostě i na tom skútru, když jede 8-5 kilo, tak prostě ujedeš třeba 10 kiláků denně, což už je slušný akční rádius na to. Abys něco aby něco poznal, se jako víc než, mm. víc než, když pojedeš s Baťohem, mm. jako, a budeš přesně tohleto. Takže já doporučuji jako lidem, kteří se toho nebojí, protože i spousta navíc lidí jako se bojí třeba řídit mimo naší republiku, jakož Evropě ještě, jo, ale třeba v Ázii už jako ono taky vypadá hrozivě, samozřejmě i na nějakém v Tajsku nebo v nějaké takové místo, když člověk vystoupí z letadla, tak říkám, no to bych v životě prostě neřídil, ale ono jako se do toho člověk dostane, jako Jo? Já si myslím, jako, že jo, jako pokud není úplně jako, jako špatný řidič jako z podstaty, což taky může být. Jako, nebo... No ne, tak ono se říká tady o těch destinacích typu speciální Indie, že vlastně žádný pravidel neplatí, že je to takový platí jako... tam to, že se, na který straně se jezdí, ale ani to neplatí 100% a ani na dálnici. I na dálnici se ti může potkat, že potkáš prostě v protisměru ve tvém pruhu jako traktor, který tam přejíždí na jiný pole, nebo já nevím jako. A to, že to jsou pravidla, které platí nějaký se tam jako relativně dodržují, ale jinak je to strašně intuitivní řízení. Já můžu klidně v proti směru spousta lidí tam proti směru jezdí, ale oni jak jsou na to zvyklí, tak se vlastně všichni kontrolují prostě navzájem. To, co tady není, ty kontroluješ svůj pruh tady a tak jako. Víš, co, jako ale to tam, tam není, ty pozornější prostě rozšíříš, Jseš pozornější řidič? No. Určitě jsi pozornější, protože prostě tam těch věcí, které se na té silnici můžou stát, je strašně moc. Jako tam běhá spousta zvířat, prostě spousta a, a rikšáci se otáčejí prostě na místě, nákladáky výjíždějí prostě bez přednosti jako zleva zprava, jako autobusy prostě se řídějí s, s, prostředkem bez ohledu, prostě vůbec na nic. Jako. takže jako je potřeba jako tady ty věci vnímat. Samozřejmě může se tam stát to, co se ti tady nestane. Jako prostě. <laughs> v podstatě ale přesto ten provoz je tam pomalejší, to je jednak. Že prostě my jsme tady se pohybujeme v rychlostech kolem na okrskách, já nevím, průměrná rychlost může být třeba 60-80 km h hodině, když je tam 90, ale dejme tomu jako průměrná. Ale tam je to strašně snížený, tam je 30-40, tam se vlastně málo kdy má šanci rozjet na nějaký je to ulici bez uspanýho, provozu pořád. a tak dále. Takže je to, hodně, ten provoz je tam hodně silný a většinou se prostě jezdí v malých rychlostech a všichni se kontrolují navzájem a ta nehodovost bych řekl, že tak procentuálně bude stejná jako tady, tady máme prostě sice, tam mají sice třeba, já nevím, tisíc nehod za den, my tady máme deset, no ale jako, když to přepočteš jasne, obyvatele, tak vlastně to vychází tak stejně. Já jsem tam měl jednu nehodu jedinkrát za těch uh, x let, co jsem tam fakt jako, já tam byl 17x, 18 krát z toho ty první tři návštěvy byly první dvě. Mluvíme myslím, teď že... o té Indii, jo? Speciálně. Teď se bavíme o Indii třeba konkrétně, jako tak jsem byl s Baťohem, ale od té doby vždycky jsem měl auto nebo motorku a byl tam jeden, jako, že jsem opravdu se strefil s motorkářem v horách v asi před pěti lety. Jako jediný incident, jinak jako ani, neví, ani nevídáš, jako takže by byly běžné bouračky, nebo prostě že by to byla součást života. Tak tím si jenom říct, že se lidi nemusí bát, jako, e, když jedu prostě na dovču, prostě přesně s kámoškama do Tajska třeba, tak si půjčit toho skútra a vyjet prostě dál od pláže a zkusit si nějaký okruh, jako, a Třeba je to nakopné stejně jako mě, to vlastně jako dostalo tady k tomu. Hmm? Tak to je silná inspirace, to je pravda. No a která ta země byla pro tebe taková jako nejzajímavější motorkářsky? Ale pro mě, jako já mám rád, jaký země mám rád, já mám rád motorkářsky Maroko, mám rád Balkán, jako Albánie, Bosnu miluju. A opravdu mám rád Indie, o kterých se možná budeme ještě bavit víc, protože je to taková moje jako docela zásadní země. A myslím si, že je motorkářsky strašně opomíjená a že lidi prostě tady je třeba strašně trend jezdit do Větnamu, jako spousta lidí. A poprvé, když jede třeba na zahraniční trip, mototrip někam do azijský země, dejme tomu, tak vždycky to padne na Větnam, si všimně, jako, hmm. protože máme tady vazby na ty Větnamce, přidá to, že tam jako budeme víc jako doma. Máš to takový, jako, že jsi doma, doma trošku. No. A já proti Vietnamu nic, jako, akorát je to prostě trošku nůdě, jako Je to prostě kopečky, jako, rejžový políčka, to, co vlastně vidíš tady v celém tom, tady ty oblasti, jsi v Tajsku, v Kambodži, v Laosu, dobrý, ale když chceš vidět hory, Kaniony, prostě bomby, jako, pff, tak musíš, to trošku bych řekl, jako jiné no. zemí. Jako, to je jako u nás, jako, jsi do Alp, jako, nemůžeš jak můžeš jít po, po kupečkách, po Šumavě, mám to rád, dělám to prostě hrozně často, ale když chceš fakt jako vidět něco zásadního, tak prostě musíš o 500 kiláků níž a tam už si prostě v horách velkých a vidíš věci, které jsou prostě bombové. A to je pro mě třeba Indie, která je navíc jako strašně pestrá. Máš tam pouště, džungle, prostě Himaláje, tropický jich, spousta starých měst a ještě navíc ten lifestyle té Indie je tak crazy, jako že se to dost. jako to není nějaká podobná země, ta země je úplně bláznivá. Plus tam mají Royal Enfieldy za 10 dolarů na den, mm -hmm. což víš, možná jestli cestuješ a půjčeš si někdy motorky ve světě, jak, kolik stojí motorky vlastně ve světě, že ty, když do Maroka, si si za do pouští, tak si počí s partičkou Land Cruiser za 50 dolarů, ale prostě GSO tě bude stát 120 dolarů na den. Je to prostě drahá záležitost. A ta Indie je prostě dobrá v tom, že tam jsou ty Enfieldy, které nejsou nikde jinde na světě a jsou za tyhle peníze a spousta lidí tam prostě jezdí vlastně na ty Enfieldy mototrypy speciálně kvůli tomu. A já to doporučuji, mám jich i za sebou, konec konců máme tady i před sebou nějaký jako na, na fotkách, Nebál bych se toho, jako fakt lidi mají po té země spousta předsudků a říká, jako pojedu do Vietnamu, abych nezažil Indii, no tak jako to, to je zbátalo louže, jako ve finále, prostě to je podobná exotika, je to úplně jiný, jiný lifestyle, jako není tam zase jako takový rozdíl, a v Indii není válka, nebo prostě, že by tam běhali lidi ze žloutenkou si něco, který by do tebe píchali, co si jako spousta lidí myslí. Zažeš bezvadnou dovolenou v Indii na Royal Enfieldu za tři neděle, za 30 tisíc. A domluvíš prostě. se tam anglicky, domluvíš se tam pohodě. anglicky, mm -hmm. máš tam veškerý servis, který třeba v jiných zemích. Je tam strašně hustá síť hotelů, ubytování, za zase dobrý peníze, mají strašně dobrý gastro, což je taky spousta zemí, jako bych řekl, special v Africe, kde sežvokne líku jako, a v kusu kozy. A, nic víc zase vlastně není šance. A tady je to strašně pestrá ta kuchyně, takže jako lidi, kteří mají rádi indickou kuchyně a pak ji tam jako jí originální v těch stáncích, jako, tak to je úlev, jako. Takže ta země je strašně vděčná, si myslím, a taková jako opomenutá vzhledem tomu, co a za jaký peníze nabízí. Tím se, že ty finance, jako, že víš, kolik stojí vlastně mototrip, jako mě de facto ta Indie na měsíc vyjde levnějiš daleko, než když já pojedu tady na Korziku, nebo prostě nevím. A takže ty letíš tam, půjčíš si motorku, Letím a jezdíš, tam, jo? si motorku a jedeš, máš pod, pro sebe prostě takhle Kolik ohromý prostor. Kolikrát jsem byl v té Indii už? Byl jsem tam, myslím, že sedmnáctkrát jako a většinou jezdím na jich, protože ono do Indie, tam je to sezónní záležitost, záleží, když chceš vidět Himaláje, musíš tam jet v létě, mm -hmm. ale Himaláje je zase ten vršek, kam jezdí většina motorkářů, konec konců cestovní kancelář Raibas, jestli tady musí možná kamarád, tak jsem tady měl, nevím. Ne, ne, neměl, ale znám je, no. No, tak ty tam, maj, ty tam mají nějakou svoji pobočku, takže tam dělají tur po severu, ale tam můžeš jenom v létě, kdy zase, jak bych to řekl, v zimě Himalaje jsou zasněžený a všichni se sunou na jich, který je tropický, takže já jezdím spíš na ten jich, který má spousta výhod, že je tam na malém prostoru, vlastně na tom cípu té Indie, máš hory, čajové plantáže, džungle, spousta starých mě se starýma tradicemi, tam opravdu vidíš jako ty slony nazdobený a bla, bla, bla tam chodí po ulicích jako a moře skvělé jako mořská kuchyně, přístavy. Jak plánuješ ty cesty, když tam jdeš po osmnácté? <laughs> už jsi toho hodně Hele, viděl? Tak to neplánuju to tak, že bych, když jedu do oblasti, kde jsem nebyl, jako já musím říct, že jsem lehce konzervativní, že se rád vracím na místa, kde se mi líbilo. Jo. Což je trošku možná rozdíl proti lidem, kteří chtějí nejdřív vidět celý svět, pořád, a až pak se vracet. Jo. To znamená, že ty z Almánie třeba, kde jsem byl asi po své před sedmi lety a taky už jsem tam byl asi po 20. teďka, prostě se mě tam zalíbilo a furt máš chuť se tam vracet, jako tě to naplňuje. No, takže ta Indie, pardon, tak jsem podbočil, která byla otázka. Já jsem se ptal na to, jak plánuješ tu cestu. Jo, jak tu cestu. Uh, většinou si určím oblast, kam si jet, a do té jedu a tam pak jako nějakým způsobem kombinuju body. To znamená, že prostě jedu na sever Indie, vím, že přistanu v Dílí a budu si chtít dát jako tu západní část, tak na to se tak, se tak jako kouknout. Takže jenom nějaký základní azimut a, a jedeš, jo? V podstatě, hele, a často je to tak, že máš, že jedeš do prvního bodu a teprve v tom dalším bode se rozmyslíš, kam pojedeš. A yes. tak takhle jich obsesuješ třeba 15, jako. Tak je spousta, z, mám to dost otevřený, máme to i s Androu, teda s přítelkyní dost otevřený, protože přesně potkáš někoho na cestě a řekne, ale tam nejezděte, tohle ta, tá, ale tamhle. No tak a změníš plán, jako není problém v našem případě jako změnit plán a málo kdy máme nějaký pevný itinerář. Jako takže máš když, jenom ne, začátek a konec a v mezi tím to... začátek a konec a no, máš to tím, někde se ti líbí, tak tam prostě nezůstaneš den, ale třeba tři dny nebo čtyři dny a zase jinde, kde si chtěl být prostě díl, tak to zkrátíš a odbočíš, jako, takže i to mám rád takhle jako otevřený. No. Ono, mluvíme o Indii, ale ona Indie, to, to je vlastně obrovská země, to je v podstatě jakoby kontinent. Přesně tak. Tak říká, to není jedna Indie, že Indie je moc jako. A ty už tak jako poznal trošku i rozdíly? Třeba i to kastovnictví a tak, Hele, to, to, a tak jako kastovní ten život systém, toho. Kastovní systém se tě netýká jako turisty vůbec, jako protože. No jestli vlastně se jenom třeba do toho malinko pronikl třeba nějaký... Pronikl jsem se do toho tak, že jsem se vždycky ptal, nebo jako lidi, kteří třeba bělochů, kteří tam žijou, tak jsme tady to téma vedli, který oni, když tam pak někdo pracuje a prostě v nějaký komunitě dva roky, tak to třeba trošku začne vnímat, ale to, to je prostě čistě indická záležitost, který oni mají mezi sebou. A já normálně bych se těžko soudil, jestli třeba pro novou generaci je to tak zásadní jako pro tu starší. Jako jo. Protože oni opravdu Indie byla hodně konzervativní země, ale tím, jak je svobodná, dejme tomu, otevřená světu a tak dále, není to jako uzavřený režim, nějaký diktátorský, tak ty mladí tam prostě jedou nový trendy taky a taky už to není tak, že by ti vždycky jenom vybírali partnera, rodiče třeba, ale už jenom mají chodit jako na svoje rande a tak dále. Časy se prostě mění, no. Jo, a ta, takže ta Indie, ten kastovní systém tam prostě nevnímáš. Musím říct, že z globálního hlediska je, le, čím seš víc na jich, tím je lepší kuchyně. To by řekl, jako, je jako rozdíl, který cestovatel pozná. Jinak jako Ind ze severu a Ind z jihu je v zásadě taky pro tebe jako stejné. Jako vypadá prostě stejně, i když oni třeba navzájem si ne, nerozumí, protože tam je samozřejmě spousta jazyků, si říkou, tam jazyk vlastně. mají jako dvouřední jazyky, hniččinu a angličtinu, ale pak je tam spousta dalších jazyků, které to je to stát, to ten stát, plus dialekty a tak dále, takže jako i v indové mezi sebou, když jsou z opačných koutů, tak v mluví anglicky jako. Mm, tak je to půl druhé miliardy lidí, že jo, tak to tak prostě musí být. No? No. Musí to tak být, A těch je lidí tam opravdu spousta. To pak... To si myslím. Si říkáš, že to máme plný Václavák, ale ne, to pak tam, vysoký tam je to jiný, neží, jo? tam, říkáš, No tak hlavně v těch lokalitách, kde se to, lidíku, nebo v těch, jo. těch megapolis, ne, že to musí být úplně ne, Ale šílený, to jsou, ne? jako ty, já to, já, to, já to myslím, že se tomu vyhejbám, jako města typu Bombaj, Kalkata, Dílí, kde času musíš přistát, protože tam třeba startuješ ten trip, jako, tak jsou opravdu za trest pro mě. A je, jako, tam fakt, že je jako 20 milionů lidí na fleku, jako je to, vidíš, jako strašný, jako, katastrofy. Jako. Já jsem na Indii zvyklý, mám v podstatě rád tu špínu, mám, jako jsem zvyklý na ten bordel, ale tady ty města, tím, jak je to ještě ucpaný, jak ty baráky, paneláky, továrny, prostě smrad, ten smog, který opravdu je snad vidět, jako prostě jak cítí, že prostě. Tak je to takový, tak vždycky to mě působí dost apokalypticky, jako no, ten, ty, města, ale je to takový, že spousta lidí taky, který si odváží, bych řekl, tristní zážitky si jako díky tomu, že prostě navštívili přesně tady ty místa takový vlastně to je, to je, to je jako iluzorní, ilu, jako ilustrační případ je Taj Mahal, protože to je první věc, která lidi napadne, že když je do Indie, jenomže Taj Mahal je kousek od takže ty musíš nežít do Dílí a pak je na ten Taj Mahal. A Taj Mahal ještě je součást města Agra, který je odporný, odporný město, jako podobně jako Dílí, jako, takže člověk, který se vidět Taj Mahal, tak přistane do Dílí, tam Běde, jako nevěří vlastně o čem, co se odehrává na těch ulicích, jako krysy, prostě dravci tam lítají, prostě lidi škrábou na okno a říká no to snad není možný. A pak jde ještě do té Agry, musí absolvovat do té Agry a tam teprve zaplatí vstup, do vstup a dostane se prostě do toho areálu toho táčmálu, který je opravdu krásný. Ale jako musím říct, že památka, která je přenádherná na místě a stojí za to. A mě to jako nevadí, že jdu okolo na motorce a prostě stavím se tam, ale takhle Člověk, který se tady koupí zájezd na Táč prostě v životě, že uvidí jako vyzvyklý jako to, co viděl třeba jako někde to. na Maledivách divách, mm. jako, že se to bude jako podobný, no tak to nebude. jako. Mm, mm, mm. <laughs> Takže pak ty lidi říkají, no už nikdy ty Indie. No. A já je naprosto chápu, teda musím říct. No a ještě nějaká podobná země, která tě tak zaujala, jak Indie? No s ním mě baví Maroko tím, jak je přístupný a tím, jaká mám přece jenom lehce ta cenduro, tak jako občas odvočenství z toho asfaltu a jaký prostě Maroko je pro mě jedna z nejhezčích zemí jako vizuálně, já si to úplně užívám, ty pohledy, hory, krajiny a, a pro mě, tam dojíždíš na vlastní motorce, anebo taky Hele, se ne, přemyslíš. tam si nechávám poslat motorku do Malagy mm -hmm. a vo tam tať pře, už přežívá. Vlastně. Je to nejlevnější vlastně způsob, bych řekl, jako nejlevnější jsem zatím nenašel teďka trémo, jako jsou nějaký firmy specializovaný, ale já jsem tak dlouho neudělal ale dělali jsme to doma přes internet, přes pedice nějaký klasický, to znamená, že přijede dodávka 14 dní předtím, než máš přistat do Malagy, odevře dveře, tam jsou banány, televize, prostě kola, tam to šoupne mezi to, nějaký Maďar, většinou to byly nějaký maďarské společnosti. No a pak tam ta jako odveze motorku, motorku, a... Ať ta motorka na tebe čeká v Malaze na letišti. Nachystaná. nachystaná. No nachystaná, na no, ty, jako tak, jo, sedneš a jdeš. A stálo to vždycky, ty si pamatuju, 400 euro jedna cesta, takže 800 euro tam a na zpátek. Takže když si spočítáš, že Malaga je 3000 km, spočítáš to na benzínu, spočítáš to na dálničních znám, prostě na, na no, poplným, který na je mítnem. zhruba 200 nebo 250 euro, ti to tak vyjde, jako. Spočítáš si vlastně ty 4 dny, 5 dní na provoz v Evropě jako jídlo, no, spaní, prostě pokud nespíš jako ve spacáku na z benzínce, tak, tak si to v životě neuděláš, těch 400 euro. Takže jako, je to prostě strašně příjemný. Takže děláme to takhle a pak jenom přejdeš na Gibraltar a tam jako v Algherici za dvě hodiny a za hodinu jsi v Africe. A... Paráda. No. A paráda, která začíná hned nahoře, říkám, je to tím ještě navíc jako kemping, jak je to tam bez omezení, můžeš si prostě udělat voheň, jako samozřejmě neděláš voheň v lese, ale tak jako tam moc lesů není, tak jako většinou spíš někde v poušti nebo v horách, je to super, jako pikniky. Plus musím říct, že na mě ta země působí hrozně, jako i ty lidi, i, ten, i ty města a vlastně se takovým uklidňujícím dojmem, jako jo. takže za mě to, mám to rád, pak mám rád Balkán, miluju Balkán, který jsem taky objevil relativně pozdě a je mi to líto, A zase od té doby tam jezdím jako několikrát ročně, protože jsem takový, teďka vlastně se ráno seberu, odpoledne jsem v Bosně, tam se dám třeba dva, tři dny a pak jdu zase na zpátek, tak to dělám několikrát za rok a pro mě to je taky motoraj, prostě. Motorá, kde můžu dělat ty věci, které a legálně, které tady děl... mě by tady nevod... nenapadlo odbočit v Šumavě, vlastně. i když by se třeba nikdo nekoukal jako prostě do národního parku, jenom jako z, etických důvodů. A tam si, jak to, jak můžeš a neprožádný pravidla, a máš to ještě, jsou to snové cesty prostě, tak mě to strašně baví. No a kolik zemí si projel už takhle na motorce? Máš představu? Máš nějakou statistiku? Uh, tyjo, to nemám statistiku, ale ne, myslím, že to nebudou, jako určitě to nebude, bych řekl, přes 50 zemí, bude to nějak jako 10, 20 zemí, ale zase jsem jich třeba strávil jako relativně dost Plný času, času. Pak, no. no a v té Africe si byl kromě Maroka i dál? Kromě Maroka jsme nejde... jednou, hele, jsme jednou do Dakaru s přítelkyním právě, to bylo to asi tři roky dozadu, uh, pak jsme byli... A pak jsme byli na takové zajímavé cestě, která sice jako zní, že to je po komerčních krajinách, byla to Kenya Tanzánie. Jeli jsme měsíční cesta na motorce, která byla, byla nějaká stopadina, byl to nějaký bažač. To jsme půjčenou, jo? Půjčili jsme se tam s motorkou, mělo to řazení naopak a brždění. A jelo to bez legrace asi 50 nebo 60, ale to bylo tak jako ten Simpson už jakože jako že to opravdu nejede. Jako. No a na tomhle jsme tam ujeli 6000 km, fakt po strašných cestá, úplně mimo tam máš, vlastně ta Kenia má pár takových, kde se soustředí ty turisti, to je prostě Nairobi a Serengeti, myslím, že tam je, nebo taková Masai Mara, nebo co, co tam je prostě nahoře, nevím, pletou si trošku ty parky, tak tam tě samozřejmě s motorkou nepustěj a hlavně je to celý takový, jako, je to trošku jako jiný, ale ty když že za Nairobi a vymeš to jiným směrem, tak je tam Afrika jako kdekoliv jinde. A bylo to super, říkám, najednou jsme 6 000 kiláků, viděli jsme spoustu zvířat, byl obnešený z toho, jak tam ty zvířata vlastně jsou na volno, že tam žirafa, zebra prostě přechází Kolem jako tebe, nás prostě zajíc mm. jako. <laughs> Takže mm -hmm. to, bylo, to bylo hrozně prima trip. A teďka se chystáme do Namíbie, která ještě nevím, jestli dopadne, to by mělo věří, jen teda, jako... Jako teď na podzim ještě. Teď na podzim, no. Jo, jo, jo. No a Vez... Jižní Amerika byla nějaká? Jižní Amerika byla, byla Kolumbie, byla víc na jsem nebyl, ale byli jsme teďka před dvěma rokama Mexiko a Salvador, což jsou zase třeba jako Salvador země, kde kam se úplně jako nejezdí za motorkou, tak to bylo zase něco nového. Kolumbie konec konců taky není úplně jako motorkářská destinace. Takže tak, no a Mexiko, který byl super, teda musím říct, že taky strašně příjemný. No, o tom Salvadoru se říká taky, že je nejnebezpečnější země. Ale podle tam, jo, pocit? my jsme tam takhle, je tam daleko knižší situace, než to je tam. Ne, já jako největší kriminalita pouliční na hlavu na světě. Tak jsem to dočetl já, když jsem tam měl vlastně tohleto. Ale to se týká nějaké gengu tam vyřizování a tebe se to zase nedotkne. A já musím říct, že speciálně na Salvador, to samozřejmě nemůžu říct o Indii, tohle a o jiných zemích, byl jsem překvapený, jak jste tam byli, já jsem nenarazil na jediný problém, což já nenarážím jako na lidé, jak třeba když jsem v Indii. Ale, na, ale jsou vykyslí, tak si káže těch chtějí ale lidi mají jsou v pohodě, ale tady mi se přistali do Salvadoru a tady jako vítejte v Salvadoru jako prostě valkana, na hranicích. Tohle to, to a víš, usměvají taxikáři, prostě fixní levná cena, to si věděl, že těch 50 km se za 20 euro tě, to, jako není prostor pro nějakou ujebávku. A takhle to bylo vlastně celé těch asi týden nebo deset dní, co jsme tam byli, bylo to loni vlastně. A ta země teda nebyla úplně, jak bych řekl, extra zajímavá, ale byli hrozně v pohodě lidi já to se teda fakt šumělo jako puk. a to je jako, že jezdíme fakt do zemí, kde jsou, všude jsou v pohodě lidi, jako nemůžu říct, že by jako v té zemi žili prostě kokotě, jako já už tam nikdy nepojedu kvůli tomu, ale tady to teda jsem byl hodně překvapený, jak to bylo úplně kompletně, s těma složkama tady těma celníma a tady těma, které často v pohodě nejsou prostě. No. no. o tom Salvadoru se mluví hodně, i o Mexiku se samozřejmě mluví jako o nebezpečné zemi, ale zase Mexiko je obrovská země. A Tam bych řekl, že ano, Mexiko je obrovská země, je to lokalita od lokality a jako záleží, co, co, co je to za druh nebezpečí, jako jestli prostě tam se střílej jako nějaký No ne, že se tě může namotat sebou. kam nemá prostě, může no. Přes, přes, a, jest, a nebo jestli tam je prostě kriminalita typu, že tě prostě opravdu po turistech, což je samozřejmě blbý, jako když pak to jsou nějaký jako státy nebo města, kde kriminalita tohoto typu je. Hmm. No a zažil jsi něco jako extra hezkýho nebo extra negativního někde na nějaké cestě? Hele, já myslím, že ne, člověče, že mám strašný štěstí, že i na defekty, i na poruchy, i na lidi, i na spoustu věcí. Já vlastně za, jsem měl nejhorší zranění teďka, za těch 23 let, co je jezdím, a za těch, já nikdy jsem to nepočítal, ale tak jako počítal, že jsem udělal třeba 300 tisíc, 400 tisíc kiláků za život. A vlastně s takovouhle bilancí, tak to mě přijde prostě krásný. Nemám vůbec příhody typu, jednou mě honil slon v Indii, když někdo se vždycky slyšel dobrodružnou přípavu, teď mi to přijde fane. Já jsem byl prostě na skutru a tam je taková cesta na jihu Indie přes džungly, Má Jako málo cest vede skrz jako národní park, vyloženě džungli, kde jsou prostě zvířata. Tady se ta cesta vede a ty zvířata tam migrují přes tu silnici a já jsem prostě přesně jel. Na, na skútru jsem byl v plavkách, takhle jsem byl s mobilem, říkám, ale tady bude určitě někde slon a byl tam. Tak 10 metrů vedle silnice tam prostě něco trhal ze stromu, tak jsem si ho tak přibrzdil, takhle se ho otočím na to. No a nejenom se, ho se otočil a vystartoval na mě, ale on vystartoval z, jako strašně rychle, já jsem se takový, taková hrouda, než se prostě rozběhne, tak to prostě trvá. on to je Usain Bolt jako slon, to je On vystartoval fakt jak prostě z bloku, prostě okamžitou rychlost, takže já jsem okamžitě zatáhl za toho skútra, který a běžel pár metrů za mnou a pak vlastně jsem se mu začal pomalu vzdal, pak jsem na to vykašal třeba po 100 metrech jako. Takže tam jsem se plál večer jsem to Google, ten, som, ten, som, se, běží ten, asi ten 30 zrychlel, pět, jako trochu, jo. Já jsem měl jako tak on tě rošlape jako. No, ten ne, ten to, to je jako, to jasný. <laughs> to prostě, je On jako si nechtěl povykládat to. On to si jasný. nechtěl povykládat no. jako a, jako vyloženě to potrážil to, to se, bydě, obusy, nebo jako, ne? Viděl si úplně jako. Nebo nebyl velký, jako nebyl to úplně gigant, ale myslím, že takový průměrný slon. takhle ale větší, budáže, jak jako, ty asi byl, ne? I průměrný slon, dokáže dobře <laughs> šlápnout. No já to myslím, <laughs> tak. tak to je zážitek. A navíc je to z oblasti, kde pak tam na YouTube jde vygoogl, že konkrétně tady vlastně v, tady, v tom národním parku, co tam ty sloni dělají občas s autama, jako víš, že auto a pff, ty jo. sahodí, zahodí hmm. někam, hmm. jako tak říkáš, to bych na, a to bylo jediný, jako, jako, bych řekl, jako reálný, jinak je tam spousta, mám spousta za sebou dnů, kdy se nedaří, tyhle. Prostě defekty, či je, spánek nevyšel, prostě fronta, zapomněl jsem si pás, zjistím to tamhle. Prostě tyhle, ty věci, které nejsou moc zajímavé pro rozhovor. Tak těch je samozřejmě... Podle tyhle. mě jsou hodně zajímavé a <laughs> chtěl jsem se na to zeptat, jak prožíváš třeba takový, jako Jsi sám na cestě, jedeš dlouho, je večer, sedneš si. Co prožíváš? Ty jsi na umělec, jak ty to vnímáš? Hele, já jsem teďka si začal, já, já potřebuji něco dělat. Jako. To je možná to, jak jsem říkal, že rád se večer sám s někým, když si sednu. A když teď, teďka není, tak hodně točím videa a zpra, jako pracuji na tom. Snažím se něco vyrábět, prostě, aby mi z cesty zůstaly nějaké jako jiné vzpomínky, než jenom fotky v mobilu, které za chvilku prostě vyměním a tím ty fotky vlastně skončí. A takže nemáš tendenci k nějaké takové trošku smutku, takovému sebelítosti někdy? to člověče, to člověče ne. Ale je mi tam to, jak ti říkám, že mi to někdy chybí, že třeba někdy nemáš motivaci je dál třeba pokračovat. Pak mám takový dny. Teďka jsem měl takový, že vlastně uh, jsem mohl někde zůstat prostě o den díl, byl jsem sám a už mě to prostě nedařilo se mi přesně. Uh, to, taky si o tom vlastně můžeme pak, možná se k tomu dostanem. Uh, a už jsem říkal, já už se doma, já už se to prostě nebaví. Sice všude kolem hory a tohle, ale já už to prostě vidím, bole, už jsem to viděl se celý prázdný, se na to kouká už prostě dost, jako. A ten moment třeba, kdyby tam byl člověk, který by řekl, ty jo, jasný. Klid, jako. Když změní úhel pohledu, a, taky že? Taky změní úhel pohledu, jako. Mm. No. No dobře, že ale když to na tebe takhle tak přijde, tak povětrsnej. jak reaguješ? Prosím. Co děláš, když to na tebe takhle přijde? Ty co uděláš? Hele, ty jo, jako, no, když něco přemýšlím pracuješ. o tom a jedu, že jo, někam, někam, jako Není to tak, že bych seděl na místě a přemýšlel. Jo, a co mi chybí často, to je nerozhodnost. To vlastně často se dostanu na uh, uh, rozcestí a tak vpravo je super jezero a tamhle je super kaňon. Ale ty víš, že nemůžeš prostě. Ne, nejde oboje? No a ty to jsou moje pasti, jako. A takovýhle rozhodnutí víš, že na těch cestách je i za jako, může rozhodně, být, jako vlastně. no. Tak tady jsem tak rád, když se jako bude někdo řekne, ale to je zrovna bude lepší, protože teda, a, já jsem to googlil, víš co, nebo jsem na tom zapracoval, tak jako <lýstupovat> <lýstupovat> to je častý problém, jako tady ta nerozhodnost na místech, co je vlastně lepší. Jak jako. to řešíš, losem, anebo, <lýstupovat> nebo jak? <lýstup> no, jako, hele, no prostě musím to vždycky nějak rozseknout, jako to tom přemýšlím vlastně, nebo si zagooglím třeba přesně jako na tom místě, nebo nějak něco. No, ale nejhorší je, že pak jedu k tomu jezeru, ale celou dobu přemýšlím. jak by to tam bylo hezčí. <laughs> že to nebylo náhodou u tohoto mm. lepší. A nejhorší je, když pak dojedu a ještě třeba mám čas a vygooglím si to a zjistím, že bylo. No, tak to jako, to jako se mi zase, sebe smutno. No. Ale tomu nejde nějak předcházet. To prostě ale nejde, můžeš danost. jako tomu dát jako větší přípravu, protože e, já opravdu třeba ty cesty teďka, jako když jedu, mám čas, teďka jsem byl v Alpách jako minulý týden a jako třeba v Dolomite, který já nemám moc úplně najetý a skončil jsem prostě Grossglockner, jako vlastně nevěděl jsem co a večer jsem tam jako si otevřel mapu a koukal jsem se a koukáš na té zelené mapě, když si pustíš satelitní mapu, tak vidíš ty bílé tečky a co jsou vlastně vrcholky těch hor, tak víš, že kolem těch bílejch teček to prostě musí být v pohodě. Takže si to roztáhneš a začneš vlastně hledat ty cesty kolem těch teček. A pak když vidíš nějakou cestu, že tady vede kolem nějakého bílého pohoří, tak se na ní klikneš na Street View a vidíš ten polestí, to, tak říkáš, no tak to je ono, tam se to musím vidět to, prostě. Jasný. Jo? Ale na tohle prostě vždycky nemáš čas jako a nemáš čas naplánovat si takhle třeba 300 kilometrů jako. Takže ono je to tak, že já vždycky třeba jedu a řeknu, dojemna dojedu na které, tam se prostě kouknu do mapy a prostě rozhodnu se. A tímhle tím způsobem se rozhodnu. Kdybych týden předtím doma si to naplánoval, tak třeba by to jako mohlo být hezčí, ale já to prostě... Ty... A no, tak to není asi tvůj styl prostě. Není to můj styl, Ty no. to musíš dělat takhle, není můj jako, styl, to A pak říkám tak, jako, kolikrát se rozhodneš třeba, že po se tě nechce, domů nebo něco, tak jako... Anebo nebo zase se nějaký kamarádi, chytí, že jsou tady, tak zase změníš plán, když za nima... Zmiňovali jsme, a ty se s tomu vracel tu, teďka tu nehodu nedávnou, vlastně největší v tvé historii, teda jestli jsem to správně pochopil motorkázky, co se ti stalo? Největší, ale nejmenší, naštěstí říkám to potrhuju, s, s přítelkyní v Albánie. teďka jsme měli takový letní trip po Korzika, Sardinie, Itálie a v Albánii, když už jsme ho dojížděli po třech nedělí, tak mi na severu Albánie běh pes pod kola, zrovna jsme seděli s přítelkyní spolu došlo k malému pádu, jeli jsme v 50. přes město, vlastně spadl jsem jenom prostě na stranu a zlomil jsem si klíční kost. No. Takže tenkrát, to říkám, to bylo jediný moje, jediná moje zlomenina, jako měl jsem nějaké, jako víno, no, nějaký jako výron a s nějakým špatným odšlápnutím, nějaké blbosti. Ne, že bych spadl poprvé úplně. Ale jako bylo to v podstatě takové uh, zranění, kterému se každý motorkář směje každý motokrosař pro ně, který měl se vlastně xkrát zlomený nohy a tohle to tak ti řekne, že prostě příčín kost kolikrát, takže to fakt je, není nic. No. Takže já jsem rád, že to jako bylo jenom tohleto, odlít jsem domů tenkrát na operaci, no a teďka jsem tam pro tu motorku byl slavnostně před vlastně týdnem a byl to, jestli byl jsem, byl, byl jsem na Royal Enfieldu, teda já mám vlastně dvě motorky a uh, s přítelkyní jsme byli, ono má taky Royal Enfielda, indickou motorku, my jsme zatížený trošku na tuhle značku, tak to bylo na, na Royal Enfieldu. Tak jsem pro ně jel teďka před týdnem a cesta z Albánie domů mi na něm trvala uh, dva dny. Já jsem vlastně udělal svůj osobní rekord, kde jsem dal 12 km za den na Enfieldu a ještě po dálnicích, které jsou v Chorvatsku, Strašně nám foukalo prostě, extrém, vždycky fouká kolem zadu a tohle, tam ten Enfield 40 prostě, pak jako, on jede maximálně kilo. Jaký to je typ, jaký je model? to 35, jenom klasika mám, připade klasik, mám rok starý, já jsem si věděl, já na Enfieldu se furt findy, věděl jsem přesně, že to jako do čeho jdu, ale fakt tam jako na ty rychlí přesuny to prostě, jako zrovna jsem potřeboval nic, takže to byl můj osobní rekord, 1200 kiláků na týdle, na této motorce a jenom k tomu jenom dořeknu, že vlastně celý to způsobil pes, který mi vběhnul v Albánii v jedné ulici pod kola. A já když jsem teďka se tam vrátil pro tu motorku, tak ta motorka byla vyfouklá, i tlačil do pneuservisu servisu a na tom místě, nebo respektive asi 100 metrů od toho místa, kde nám ten pes běhnul pod kola, tak přišel jiný pes a kousnul mě, kousnul mě do, a velký, takový jako a tam jsou potulní psy, to jsou taky ty prašiví. A zlý jako, jo? všichni na tebe štěkají, na tebe prostě potulní, já jsem si zvyklý, ale má, nestalo se mnou vlastně v životě, že by nějaký pes fakt přišel a kousnul tě. Oni vždycky jako vyrožujou, to znáš, jedeš přes hory, tam prostě ty ovčářské psy, tohle, ale oni ve finále vlastně jako mě teda aspoň nikdy nekousli. Takže jsem to vůbec nevnímal, tlačil jsem motorku, no ale najednou byl na lejtku, jako. Fakt, a říkal, ne já už jsem v té albánské nemocnici byl, tak říkám, já říkám, no tak tam jako nechceš znovu. Jako. A naštěstí jsem měl kalhoty, takže u mě si se stisknul tak, že jsem pak jako tři dny kulhal, ale neprokous, takže se jako, ne, zuby nepřišly do styku s mojí krví a yes tím yes pádem yes jako odpadla ta obava, jako ty nebo, nebo nějaké nějaký, nějaký, špíny, mm, protože mm. to, to by problém, který začíná od Bosny dolů, jako ty potulní psy, a ty Albány to teda hodně nakulminuje, jako, kde takže že je to jako, jako jejich problém té země opravdu, jako faktické, to my tady nemáme. Ale tam... Hele, oni nejsou plně v tom, neřeší to ve smyslu, že by to jako nějak likvidovali, oni to očkují, myslím si, že plošně, jako, takže jako pravděpodobně tu vzteknu bych tam neměl chytit. Ale jako je to teda otravný, jako ty, je tam prostě mrtě, jako v, v každé ulici jezdí, leží pár jako, a ty jako furt na štěka, jako. Hmm. A oni se musí taky nějak živit, ty psi, že? Takže... Hele, já si jako jestli se živí sami sebou navzájem. Kdo byl, kdo byl. <laughs> Ale no, vybírají odpadky, jako se to všechno jako, tam jako motá kolem a takhle tam, ještě jak není svozový systém o, tak si myslím, že mají stěnu. A ty jsi sem přijel na Africe, to je ta druhá motorka, kterou Já jsem se na Africe, Enfield jsem si pořídil pro radost, čistě protože stojí tak málo peněz, že se to za to radost vyplatí, jako a konec to není úplně špatná motorka ve své kategorii. Jako když uh, prostě uh, takhle nebudeme to srovná přes lidí, jako co je nejlepší motorka. Ve své kategorii je to prostě dobrá 300 panina, bych řekl. Jako, s dobrýma jízdníma vlastnostmi relativně za dobrou cenu a, jako, a tak dále. Ale když si opravdu jako pro moje životní motorka je ta Afrika, no, která prostě, kterou mám 6 let, mám na ní 110 tisíc teďka. A to byl, to byl jeden z mých asi nejlepších životních kupů, motor, nebo nejlepší motorového prostředku vůbec, který jsem si prostě koupil a už v životě bych řekl, že asi nezměním uh, nejen značku, ale ani typ. Takže GSO a tady tohle kolem, to tě Bohužel, hele, já jsem, si, já jsem, já jsem, byl Yamahař, jak jsem vlastně měl ty dvě Yamahy, tak jsem prostě ač nejsem nebyl jako motorkář, jsem musím jako držet značku, cít značku, tak jsem furt čekal, to bylo takový roky 2015, jestli si pamatuješ, kdy Yamaha furt, že udělá nový ten. Ne? Jo, a neměla nic, no, ne, jasně. Takhle se to letá leta, se, jako, a teď no. já na to čekal, ale očekával jsem, teďka jsem rád, že jsem to neudělal, jako, protože, jako, to není motorka pro dva, jako, není to cestovní enduro ve smyslu tady těch motorech nebo GS, jako ta, to Tenere, je to fakt jako pro jedno S, který si podle mě dohozadu hodí spacák a jede. Ta motorka je super, ale jsem rád, že jsem to neudělal. No a tenkrát jsem byl s nějakým XTčkem ve Vopravě tady v, u, u, kamarádů a nudil jsem se tam hodinu a seděl, oni tam prodávají, prostě měli tam všechno, všechny velký Endura, KTMky, GSa, Prostě Afriku, o které já už byl dva roky na trhu, já jsem o ní samozřejmě věděl, ale čekal jsem na tu Yamahu, protože jsem mu jako nevěnoval pozornost. Jako. No a tak jsem tam sedal, já jsem jako sedl na tohle a říkal, no to není možné. To jsem se sedl ještě jednou. Jako. Úplně mi to jako. Jako motorka promluvila. Pro, prostě motorka, fakt mi to jako no, sedlo. Hm, prostě, tak jako žádná no, to je o... motorka, říkám, to, tak jako. Tak, to tak prý má být, no. A pak jsem se projet a tím mě teda oslovila ještě daleko víc. Jako, a koupil jsem si ji v automatu, to určitě jako to můžeme rozvířit nějakou debatu. <laughs> protože tam bych řekl jak, hodně předsudků vůči tomu. A jako jsem z toho, prostě doteďka si tu motorku užívám, když jenu nakoupit, jako to na žádný jiný motor, co jsem neměl někde, jako fakt každej, každou vteřinu, každý kilo, každý metr. Jako. Navážme na to, co ten automat? Ale ten automat byl věc. Oni totiž tenkrát tam měli motorku jenom s automatem. A já jsem byl v tom čet a říkal jsem si, že to jako nemusí být špatný. Jako. A co mě zlomilo, byla, bylo video od Mirka Lisího, ke kterému to je vlastně trošku kamarád a byl jsem u něj dvakrát na jednu škole a jako, tak vodně jsem viděl nějaký video, kde on ji testoval na Sardíně a říkal, ale timo, já jsem říkal, automat nikdy domů nepůjde, ale tohle jako teda, hmm. ten by mohl. Jízda, jako, no. A fakt vypadalo, že je z toho nadšený, jako já no. prostě pro mě to je důvěrohodný člověk. Takže já na základě toho jsem si řekl, že hele, prostě dám to a když mě to budeš, tak to prostě vlastně prodám, jako zase děje, tak to prostě vlastně to prodám po prázdninách, to bylo na začátku prázdniny, než jsem to na začátku sezóny. No a jako, bez, jako od té doby na to nenám dopustit a jako tím pádem jsem trošku, jako je to past moje, protože já vlastně nemůžu mít jinou motorku, těžko se mi vrací k manuálu teďka. Má to, myslím si, že jako, má to fakt daleko víc předností pro normálního. No tak nějakou pojmenuj, co je tak hlavní? Hele, uh, už to jenom, že vlastně motor, když stojí, tak funguje na volnoběh. Jo. Ty speciálně pro lidi, kteří hodně času staví ve městech, jako, tak je to krásný řešení. Prostě nelovíš jedničku, nelovíš neutrál, což lovíš na každý motorce. Neseděl jsem na žádný motorce, kde bych nemusel čumět na displej jsi a tam ten, jo, ne, nebo ne, prostě. jasné přesně jasné. tak. A to pak, jako, když se fakt táhne dlouho, když přes nějakou jako zahušenou oblast, tak je to prostě jako, na tím nepřemýšlíš, že je to sere, ale pod to samozřejmě sere. A hranice a tak po, po, po posouvání a tohleto. Takže to je pro mě pro jako cestovatele jednoznačná výhoda. Druhá věc je, že máš volnou nohu, máš volnou ruku, Uh, a ty řadíš, jako ještě navíc, to, k tomu se teda dostaneme. Ta motorka není automat s variátorem, je to prostě dvoj, důvyspůj, dvojspokový automat, má to normálně 6 kvaltů. A ty, uh, ta motorka je prostě naprogramovaná, jede si nějaký svůj režim, to znamená, že ty na ní opravdu jako nastartuješ a rozjedeš se a nemusíš na ní šáhnout. Ale pro lidi, kteří to vůbec neznají, což hodně lidí neví, jak to vlastně funguje, tak máš pádla nalevo, na, nahoru, dolů. To znamená, že ty tomu automatu vlastně furt do toho kecáš. Ta motorka si něco jede, ale blíží se sama vůbec. Chceš předjet? Ta motorka řadí v piko vteřině, naprosto plynule, jak bys zařadil jenom jako katalogový řazení. Přesný, blesku rychlý. To si myslím, že musí uznat i člověk, který mu třeba nesedne vůbec, jako, že by narazil v automatu, že to prostě Honda opravdu jako do do dokonalosti. A uh, díky tomu si to samozřejmě hrozně užíváš. A co se týče terénu, tak třeba tam je to pro mě ještě vlastně plus to, že tam mám opravdu problém někdy jako, věřeš, jsi na semaforu, jsi v terénu a lovíš prostě, víš so, lovíš tam ty rychlosti, někde tam vrávoráš na kamenech, tak se ti to opravdu hodí tohle. Jo, takže zjízní, co, když člověk je v pohybu, je to prostě za mě opravdu lepší jako... Tak jako rozezí do kopce, že jo, samozřejmě mnohem jednodušší. Je tam jedna věc, je tam jedna věc, kterou by Honda podle mě měla dochytat, měla by tam udělat elektronickou prostě ruční brzdu nějakou protože ta motorka má jedinou nevýhodu, kterou se kterou uh, v extrému ti může udělat trošku trápení, to znamená, když ti ta motorka zdechne, dejme tomu v nějakém ultra prudkém kopci, tak ty vlastně, tady se zvykl, že tam máš zařazený kvalt, posadíš se na motorku, nastartuješ, prostě zaražíš a rozjedeš se. To tady nemůžeš udělat, protože ta motorka prostě sjede. Ta motorka je na neutrálu v momentě, kdy stojí. Jo? To znamená, že v momentě, kdy jsi třeba v kopci, tak ty to buď musíš přes ruční brzdu na pravé straně, nevím, jestli je to tak možná i přes nožní, trošku prostě vstávat s tou motorkou s brzdama, což víš prostě, že není komfortní. A nebo je na levé straně takzvaná ruční brzda, která je lanková ale, a která funguje jenom do nějakého určitého sklonu, a která je, vím, že třeba když prostě už je větší sklon a dám to na ní prostě takže ta motorka se ti jenom do dopředu, nefunguje to. A vůbec nevím, proč prostě Honda neudělá to, já jsem měl třeba teďka tříkolku, kde prostě byla ruční brzda a přesně to by potřebovala. V momentě, když třeba chceš zastavit na fotku, tak zastavíš, vypneš motorku, cvak, ta motorka se zablokuje Jasně. a nerozjede se bez toho, dokud ji neodblokuješ. Tak za mě by to prostě dávalo smysl. Ale za druhou stranu, kolikrát za rok se ti stane jako no běžnýmu... <laughs> jestli taková situace, Není to že seš si 45 stupních, jasné. jako a nemůžeš zvednout motorku, prostě se stalo vlastně jedinkrát umírili si na enduro škole, kde tam jezdíš v tom lohu, A tak tam jsou extrémní Do těch trochu, krpálů. No. Jako, no, Ale je fakt, že občas jako třeba, když si vyfotit, popravdu seš někde jako asfaltka dolů, stojíš hodně z kopce, tak musím při té fotce bohužel držet radši brzdu. Jako. Tak to je, to je, ale jediná, bych řekl, nevýhoda, která na té motorce je. Jinak já prostě v tom spatřuju jenom výhody. Ale naprosto chápu argumenty lidí, který prostě baví řazení. Jako ale jako já jsem nejezdil, ne, ne, já nejezdil nikdy na motorce, protože by mě bavilo řadit. Jo, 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 to je mě prostě baví ten A tak pohyb. my jsme obecně plní předsudků, tak možná je to jeden je z tam z nich strašně jako... předsudků, já bych řekl, že obecně, i vůbec třeba elektromotorkám a tak dále, tady to mus, jako je tam, musíš na to kouknout prakticky. A je dobrý, že je na výběr, jako, a já to taky jako nikomu necpu a naprosto chápu, že pro někoho je tady ten automat úplně jako zbytečný a třeba bylo to strašně nepřijatelný, a, nepřijatelný a tak dále, ale jako já naštěstí jsem se narodil v motorkářské rodině, a ani, ne, ani nevyrostl tady tom a nejsem ortodoxní, takže jako, jak na to koukám z praktického hlediska, jako, jo, no takže no, tak. No tak máš obrovské zkušenosti, takže kdo jiný by o tom mohl mluvit a o té zkušenosti já, s tím, jak, mám, jak ty? Já mám vlastně jediné zkušenosti, se rekrutuju s tím, že mám velký nájezdy, jinak jako, co no, se o tom týče, mluvím. co se týče, jako, t, O, o, jako já tu motorku nejsem schopný opravit, jako, a tak dále. Jako, takže no nejo, to, technický... nejde, ale teď se bavíme o tom, jak, jaký je ten kontrast mezi ručním a automatickým řazením a tu zkušenost má. Já tak, si takže... myslím, že jako pro jezdce, který jako vyložen si neulítávají na tom, že chtějí prostě si pracovat tady s tím, ale to nevím, jako myslím, že ve finále většina lidí se je dopředu a vidět, koukat se na hezké věci kolem sebe. Jako. Takže pak mně to přijde jako praktičnější. Tak nejdá se na nějakou sportovní jízdu nebo tak, že? Ale na to kochání? Je to na sportovní jízdu právě, no jasně, to je jako, ale... No ne, ale tam ten pocit toho řazení, prostě dávat to tam, taky je takový jiný, že? Tak to je vcestně ono, ale... To je Já to vím, hele, OK. Ale já osobně proti automatu naprosto nic nemám. já si... No, to je jako... Spousta lidí může říct, že kolem mě si to lidi třeba... Jako nechtěli ani vyzkoušet, jako z principu. Jako, a to, na to ale že... ne, ne třeba proto, aby nezjistili, že je to dobrý? Já, hele, já se spíš, že, myslím, že, se, že už se tak zaklesli v tom svém jako postoji, že by prostě bylo blbý, kdyby je někdo viděl. Tak <laughs> že na tom někdo no, nej, nebyl. Já si myslím, že já jsem měl, a o mě nebudeme mluvit, ale myslím si, že že to nebezpečí toho, že by tě to mohlo začít vrtat v hlavě, tam je. No a to ještě navíc jako může být. No, já, ale jako já jsem naše sítě tady říkám, já jsem přeskočil tenhle, ten, jako tuhle tu fázi a, do, jdu do další, že jako musím, ta prostě ne, nebude jezdit většinou, už tam mám 110 tisíc, jako prostě za chvilku budu muset prostě kupovat novou. Tak Igor Brzor má skoro půl milionu, ale ještě pořád máš kam jet, jako. Igor Brzor má jedné moravce, na no, vlastně svý jedný motorce. Já ale. jsem, ale hele, zatím ještě moc lidí jako nevyzkoušelo, kolik tady to jako vydrží vlastně, jako. Já má ten... Jarda jo, ale tak to má různý krátký čas, že jo že je to v relativně krátkém čase. No, no, no. Ty tu motorko používáš delší dobu, podle mě. Ten Jarda to hrne prostě, jo? sbírá ty kilometry, a, takže najde. To je jasný, že tam najde, logicky. Ale tady to dlouhodobější užití, to spíše asi toto, ne? No, myslím jo. si. Jako, nevím. Takže říkám, jako, je to taková, tím pádem vlastně, já jsem vyřešil svůj, na svůj problém, co si koupit. Jako co spousta lidí řeší. Jo. Takže Nová Kočí, Afrika spousta... bude pod, pod téhle Africe? No, musí, a... bude Nová Afrika v automatu to je samozřejmě. Logicky, no. Kdyby třeba, já nevím, prostě jiná firma, kde prostě Bavorák dělal alternativu, tak to klidně vyzkoušeme a klidně přesedláme jako na jednu značku, kdyby mě to přesvědčilo, že to je lepší, ale nedělá prostě. Jako, no. Ale tak Afrika si tě vybrala, takže je to pořád. pořádku. Ale já jsem, fakt je to, jsem komplexně šťastný s ní jako. Se mi líbí, Věle, je ne? nějaká země nebo destinace, kam bys chtěl jít a ještě tam nebyl? Hele, Amerika. Normálně jako Severní Amerika. Severní Amerika, myslíš? o který jsem vlastně nikdy nepřemýšlel do letošního roku, kdy jsem viděl nějaký prostě motovida o tam a ta, zjistil jsem, že tam jsou krásné jako věci na závěr, jako mluvíme o západní části Severní Ameriky, tak to bych řekl, že je takový můj plán nějaký i s přítelkyní, která by to chtěla vidět jako do budoucna, no, na takový měsíc, jako minimálně. Jako i s Kanadou, nebo jenom Spojené státy, nebo... Tohle to bude záležet podle mě na tom, ve jsem v ročním období, jako, aby to bylo sjezditelný, protože jako, my máme bohužel jako, spíš víc času v zimě, než v létě. Jo, takže podle toho musíš vybírat destinace, kde to prostě můžeš jezdit na motorce. Prostě. Takže já nevím, Kanada bych řekl, že v zimě... To tam asi ne, no, to je i třeba možná sever USA bude jako, jako tohleto. Asi určitě. Takže hele, byla by to nějaká letní záležitost a to je jako věc, která... <laughs> Tyjo, nevím, jako, to bylo takový jako zvláštní, protože já měl vždycky jako sny exotický, který jsem si vlastně splnil, jako ty, takový ty země, který jako, si říkáš, kdo tam pojede a do Ameriky, co to, to už řekl, nepojedu do Ameriky, tam prostě... A teď, jako když jsem viděl, já jsem říkal, že i Amerika prostě může být sakra zajímavá. Tak je to a exotická, zeskolů, jako jasné. a divoká, jako a prostě možná být zapadá, jako mě přesně rádi taky ty... Jako... a navíc si tam půjčí, že nějakého harika nebo něco, tak půjčil si se, bych ve trošku... si, a pravděme, guess, a bych si půjčil tam, jako, nebo Afriku, tam, já myslím, že tam budu mít všechno a těch v těch půjčovnách. A tak komplet, se hádlej, ne? Tak jako... Paměl se Harley, ale nikdy jsem na něm neseděl, jako všechno můžeme jednou poprvé, jako ale to může být součást toho prožitku, vlastně nová motorka, sou... nová destinace. To může být součást toho prožitku, no. Je tak to jako se na tom pod terénu trochu, tak jako určitě bych to tam spojil s nějakým, a chtěl bych nějaký terén tam a tak dále. Hele, to je... teď jsem o tom začal teprve přemýšlet na základě nějakého, teoreticky vždycky někde vyskočí nějaký video náhodou a tě se zmotivuje. A jak jsou... to by běžně trvá ta cesta mezi přemýšlením a realizací? Hele, často to může být velmi krátký, jako. Často jako, co se týče no? Evropy. Tak to může být fakt v rámci druhý dne, že prostě dneska třeba si řeknu: Hele, tě mě odpadlo ve středu, no, mělo něco být odpadlo a máme je a máme je no, tak to mi neříkej, tak to já zítra jedu prostě. Mm. A jedu. To zase je, nemůžeš dělat jako s Amerikou, ale, t, uh, m, hele, takže teďka třeba jedeme někam za tři neděle, máme jít někam na měsíc a ještě vlastně nevíme kam. Takže je tam ve hře několik tohleto, ale ještě ne, takže, takže tak. Takže myslím, že pár týdnů, jako vždycky předtím, než odjedem. Budeme to sledovat, no, protože ty jsi hodně aktivně na YouTube, nebo respektive teď na sociálních Teď jsem začal, ale já jsem vlastně teda, teď jsem teprve začal jako točit nějaký videa, zdá se jsem, jsem aktivní na Instagramu relativně, a jako nejsem obecně jako velký, že by každý den při, měl na jako, influencer nebo YouTuber to vůbec. Ale teď jsem si na jaře z Legrace udělal takový jedno video se stříhal jako a pár lidem kolem se to líbilo. Jo? Měl jsem takový dobrý reakce na to. <laughs> Takže to tě samozřejmě vždycky namotivuje zač a hlavně je to pro mě vzpomínka jako, protože já těch cest uh, mám hodně za sebou, ale ze spoustu z nich nemám vlastně vůbec nic, protože to zůstalo v nějakém mobilu, já to pak nepřehrávám v nějakým počítači, já to prostě, jako nejsem pečlivý člověk, jako v momentě, kdy nejseš, tak ty to jde prostě pryč. A na tom Instagramu, pokud nebude blackout, tak se za 10 let můžu prostě tady na to kouknout. Takže pro mě to, pro mě to, to plní tuhle funkci, ta sociální síť, jako pro mě osobně, i si myslím, že některý další lidi to může třeba trošku jako motivovat. Takový soukromý archiv, který nabízíš lidem. Přesně jakoby, tak, jo? můj soukromý archiv, který nabízím lidem a že to třeba i mm -hmm. se stalo, že mi jako napsali, hele, viděl jsem to video, a normálně jsme se sebrali s motorkou a jeli jsme fakt jako, což s tou mám radost, jako, že to prostě lidi jako namotivuje. Uh, na základě toho jsem se založil YouTube kanál a letos, což je to teda od prvního videa, jsou to dva měsíce asi nebo kolik nebo tři, tak už jich mám pět a začal jsem si říkat, že se to právě jako, takže se na cestách teďka bavím tím, že si točím prostě a stříhám videa, co na velmi amatérský úrovni, velmi, jako opravdu to točím na mobil, namlouvám to na mobil, stříhám to v mobilu, ale myslím si, že jako v mým případě je to zbytečný posouvat to prostě někam dál a jako hlavně nechci, aby se, aby, nechci, aby se někdy, ono to někdo to jako nabíhá, aby se to natáčení podřídilo těm cestám, čímž trpějí. To nebezpečí tam je. Čímž trpějí, bych řekl, ty výpravy typu motocestou, cestou a ano, tak dále, že vlastně ano. oni pak ujedou 100 kiláků za den, furt se vracej, natáčej ty samý záběry a to ti prostě pak už jako sere. A já to taky musím dělat, taky teďka i na tyhle videa, když vím, že je pěkná cesta, tak to jen otočím a projdu si ji prostě znova, ale nemůžu to dělat 20 krát za den, udělám to třeba jednou za den, jinde se zastavím, ale všechno to točím z ruky a je to prostě rychlá záležitost, takže ty videa jsou vlastně takovým jako momentálním zachycení nějakého momentu, než abych čekal na západ slunce a prostě nastavoval kamery a, jako a bla, bla, bla jo. Takže tak to tak. říkáš teď, možná to přijde, kdo ví, ale, ale možná to, to přijde, na kvalitě nic neuškodí, když ty videa jsou kvalitní. Já doufám, že tím, že aspoň už tam není úplně nekvalitní obraz tím, jak to točíš, jak já jsem koupil dobrý mobil na to a mám GoPro a tak dále. Uh, ale bych řekl o to celkový zpracování, jako pak opravdu, když to chceš mít dobrou, tak to musíš udělat na nějakou postprodukci a jako dát tomu jako větší péči. Ale u mě tady ty videa neplně dají ten smysl, u to, že to je, pro mě důležité to, že to je hned, že to nejde, že teďka jedu a za pár dní mám to video se prostě venku, než by ho za půl roku třeba jako dobře zpracovaný jako dával ven. Takže jako takhle. Já jsem ho viděl jedno nebo dvě a mě z toho, jako vůbec jsem měl pocit špatného obrazu, špatného zvuku, to vůbec ne, ale měl jsem z toho pocit úplně jako stříkajících emocí. To mě na tom přišlo nejlepší. No, ale, to je, to je, to je, ale to je podle mě to ono. Jako no, ale to, je takový rychle braný. Hopem. Je, a je takový a můj proč život. Ne? Takový, jako... prosím, ADHD lehce, takže jako, jako furt... A to tvoje blik, blik, blik jako a to a mně se to fakt líbilo. No, a to mě na tom baví, na tom životě. No právě. A vlastně, aby to v tom videu bylo jasný, jak, to snadný si vlastně prostě udělat ten výlet, že fakt udělat, ty, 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 že my tady, tady jsou lidi, se týdny budou bavit, ale pojedem prostě na ten Gross Glockner nebo jako co bude nepovídej se a jeď, jako, ty, to prostě není v Austrálii, jako prostě, víš co, takže jak mně to přijde, že jde do pár dnů a tak by to vlastně ten výsledek to by měl být, kolik z hezkých zážitků jde naspat do pár dnů, jako. A vlastně pak mi to přijde jako zbytečný dostal a taky mi, zrovna teda v mých videích nemám rád pasáže, kde se nic neříká, tím to mě přijde vlastně takový jako, ne, tak nevím, prostě dělám to takhle a pravděpodobně asi u toho zůstanu, že to budou kratší videa, které budou kompletně s komentářem. Ty jsi přinesl dvě knížky, tak to byla před, to je jakoby předchůdce tomu YouTube, teď asi to správně Já myslím, krápu? že jo, hele, to bylo takový, a, že... Tak pověz mi, co to je za knížky, co tam máme? Hele, máme tady dvě knížky, které každý rok za, uh, dobře, dobře, kdybych řekl, že třeba 10-15 let jako cestu na motorce ve smyslu, že se to dá fotit a když jezdíš na nějakých zemí, tak si říkám, že si udělám jako výsledek, jako výstupy z těch ročních prací. Udělal jsem to dvakrát, mám Užu? tady motosezónu 2018, Mm -hmm. A tady motosezonu 2022, což je vlastně poslední, loňská. Takhle to, přátelé, vypadá. No. Tak, jsou to fotoknihy o, dejme tomu, 100-150 stránkách, ve kterých v každé té knize třeba 5-6-7 vejletů. Co tam máš ty? Ty tam máš Gruzi. Ty tam máš, podle mě, Indie nějakou dvakrát. Tak, tak. To ukážu. Přátelům. Tady, a to, že to jsou, znamená, to jsou vyloženě tady, fotoknihy. To jsou fotoknihy, které říkám, kde mám v každý je i z, i z Čechy, i z zahraničí i prostě všechny výlety, které absolvuju na motorce, tak se tam chronologicky dávám. Vždycky na konci roku vždycky. Bez komentáře, bez popisku? Ale bez komentáře, protože to je jenom pro mě. To, jako, to je jediný jako kus tady to. A Jasné. Já doufám, že si to budu pamatovat na vždycky. Ale jako v času, že tam píšu nějaký tady, vidíš, jako fixou tam Čmárnu nějaký, jo, to je. kdyby náhodou jsem si říkal, to třeba ano, našla ano. jednou dcera. A chtěla se podívat na ty místa, kde jsi vlastně táta byl před 50 lety, jak tam teďka vypadá, tak si Aby se to mohla srovnat No vypadá to skvěle. Hele, je to dobrý, tím jak to mám kompletně. A já jsem ještě jako fotograf vlastně vystudovaný, takže mám tomu trošku blízko. A taky už jsem vydal pár knih v životě, takže je to taky je to prostě moje hobby. Musím říct. No a v tom budeš pokračovat dál, nebo už no, v budu, na ten pokra to jenom. budu pokračovat ve videích, tady to říkám, to jsou knížky, které já jsem si udělal pro sebe. A pokud se na to jako nevykašlu, tak budou další. Každý, každý rok by vlastně měla být jedna, ale budu je mít doma prostě v archivu a ukazuje známým, který přijde ke mně domů, protože to nikoho jiného prostě nezajímá tady to. Jako, musím říct, že jsem třeba dřív dával. Jako prostě nevím, jako Takhle, myslím, že je zbytečný, jako vydáváme v případě fotokniha. Já jsem rád, že jsou sociální sítě, které fungují skvěle. Občas mám nějaký článek, myslím, že na motorkáři jsem něco dával z Nepálu a tak, ale jsou takový. No a ty jsi říkal, že jsi z nemotorkářské rodiny. Tvůj brácha, který je taky známý muzikant, hrajete spolu ve Vohnoutu. Honza, ten je taky motorkář, nebo ne? Ne, bohužel, on je uh, nemokort, nemotorkář z jednoho důvodu že mu jemu odešly šlachy, on byl cyklista, dálkový. A jeli z Prahy do Istanbulu na kole, panečku, a nějaký kámoš mu seštoval špatně e, brzdy? brzdy? a jemu na je odešly šlachy. A vím, že asi dva nebo tři měsíce měl v oběru se v sádře, musel jsme mít náhradního kytaristu a od té doby vlastně nemůže Děla, má problém s rukama na motorce. Ten třas a prostě tohle to po delší jízdě, takže nemůže. Měl, nebyl nikdy motorkář jako já, ale měl takový v období, kdy si koupil jako Bergmana, nebo tak jsou ty skútry. No, Bergman, co Bergman, no, to nějaký, velký, nějaký štyrkl, mm, nebo A byl na tom třeba jel do Třeboně nebo něco takového, no, ale bohužel má tady ten handicap. Jako. Ale jako naš, myslím si, že on. Jako já jsem srdce, až pro mě, kdyby teďka, pro mě, když se mi stalo v půlce prázdně, jako ta klíčníkost, tak to pro mě jako sice pro mě to byla fakt katastrofa, jako jenom z toho, že jsem říkal, no ne, v půlce sezóny, jako. tak já měl z výletů, takových tak krátkých na tři, čtyři dny, tam v Moldávě, bla, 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 Říkal, no tak jako to prostě nebude, jako, tak jako, takže to jsem byl takový smutný. Tak to myslím, že mu třeba by, jako, on smutnej není, že jako nemůže jezdit na motocyklu. Jo, není to jako přepadlý, že, že díky. jako to nemá, nemá, to tam tak hlubo, hluboko zarytý jako já, a má hlavně spoustu dalších koníčků, jako, takže. Takže si má, když se potkáte, tak máte vlastně každý svý zážitky, o kterých si můžete vyprávět. No, jako, tak jako, ze svého světa. Tak, ale musím říct, že jako já to klukům jako moc, jenom když se na to zeptají, v kapele vyprávím zážitky z motorek, protože oni jsou, už tak jsou nepřenosní pro motorkáře a kor pro nemotorkáře, tak jako říkat jako vysvětlovat, jak jsem se kroutil tam nahoře někde a jak jsem jel skup, to se to prostě demotorkáři nemůže říkat, že to vůbec nezajímá, vůbec neví, o čem mluvíš. To nemá ten efekt. No a ty s nima konzultuješ třeba svý výjezdy s kapelou, kdy můžeš, kdy nemůžeš, nebo řekneš, chlapi, teď tu nebudu, nehrajeme ne, a to jo. Samozřejmě. To nejde. Jako máme domluvený, naštěstí, uh... Fungujeme tak, že z 12 měsíců v roce 4 máme volno. Máme tam červenec, říjen, ale leden a únor jsou měsíce, kdy kapela nehraje. A to jsou přesně měsíce, kde já mám. A to máte prost... jako naprogramovaný, kdyby to někdo zavolal zavolal, řekne ten nehraje. Ne, ano, přesně tak. Mm -hmm. Kapelní dovolená, kapelní volno, jako jsou divadelní prázdniny, tak, tak podobný model. A to jsou, to přesně proto můžu absolvovat, to je to je no, někde na měsíc, vlastně to jako, nebo, nebo ne. prostě i na líl, třeba na dva měsíce. A takže tohle ta ta, to, ta kapela v tom dává hrozný plus a mm, občas jezdím na koncerty na motorce, no, to je takový, že to, tak to spojíme, jako, nebo teďka, když jedu někam třeba hrajeme, teďka jsme hráli, říkám, jsem byl v těch halpách, jsme hráli ve Veselí na Důžnici a říká že no hele, my hrajeme ve Veselí, to máme 40 kláků od hranic, nebo kolik to je prostě. Tak jedu. <laughs> Pink, šup to tě je prostě, no. A ještě mi řekni, že ty jsi umělec, už jsme se o tom bavili, Ovlivňuje to cestování nějak tvorbu, třeba texty nebo tak? Jako je něco, no, co ti to přineslo třeba? Tak jako nemám, nemáme písničku o motorce, že bych jako zpracoval téma, ale určitě vyšlám, že člověk na motorce má spoustu času přemýšlet. Jako. To spíš mám na mysli. Tím, jak toto. nemusí vlastně ani no. Věc, tak vlastně tak to jo. Normálně pouštím si často demáče, kde má třeba nebo textované písničky, kde mi jde jenom podklad a já do toho si hledám nějaký slova tak to mi na motorce velice dobře funguje, protože já jsem prostě na motorce v dobrým rozpoložení většinou, jako mě to vytáhne z nějakých jako, jako chmůr. Inspi a fakt mě to prostě uspokojuje, jak sex, jako v podstatě, no nevím, se. jo. Takže je tam prostor pro to, aby vznikaly dobrý pozitivní myšlenky a nápady, jako. No já jsem právě ještě myslel i na ty třeba ty takový, já nevím, rozněžněný večery někde na cestách, jestli potom nějaký takový ty, písně třeba naopak melancholický nebo nostalgický ne, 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 to, třeba. Ne, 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 já se snažím, musím říct, že tohle to, to bych si musel plácnout přes ruku a přes Ale to k vaší kapele ani moc nepatří, že? nepatří to k vaší kapele, my prostě normálně jsme najeli na to, že uh, jako radši, šíříme pozitivní vibrace. Opravdu si myslím, že jo, v na případě naší kapely. To si myslím, nejsou, že jako nějaký, naprosto zřetelné. Neřešíme nějaký no. ani osobní jako problémy a člověk jich má spoustu, jako to, když jsem se rozešel s holkou můžu tam napsat písničku, prostě jak tam brečím někde, jako spousta interpretů to prostě udělá a jako nestydí se a mně to přijde prostě, že já fakt e, i sám poslouchám hudbu, která na mě má jako pozitivní vliv, nemám rád asi vlastně ubřečený kapely a, a tak dále prostě, jako takže, nebo nějaký, jo, rozumím. Jako, No, tak to se, i když říkám, člověk má o čas chuť napsat smutnou písničku, ale třeba jako někdy do, do budoucna, ale takhle se to držíme. Je to v podstatě takové naše pravidlo. Jako politiku tam netáháme, lásku tam netáháme a nějaké jak, jako negativní věci tam taky moc prostě netaháme. No, já si myslím, že to je možná základ úspěchu kapely Vonou, protože <laughs> na vás chodí hodně lidí a jsou takový rozjásaní. Já a mám, dobře, mám usměvalý... to ten pocit, že na nás opravdu jako dokážeme vytvořit dobrou náladu a že vždycky na nás chodili lidi, kteří byli takový pozitivní a jako. No, no, no takže my se to jako užíváme, no. tak, tak jsme s tím začali na začátku, jako, tak to tak... Hele, ještě mi řekni, prosím tě, to se musím zeptat, že mi to vrtá hlavou, proč se jmenujete Vohnout a ještě s dvojitým V? Jaký tak to hele, má důvod? Vlastně první kapela, kterou my jsme založili, tak byla v době, kdy jsme neuměli hrát, mě 14 let, a byl jsem myslím, že nejstarší v té kapele, nebo 15 let. To jsem nějak jsem šel na střední a my jsme se scházeli u nás na Vinodách v malém parku. A já mám pocit, že Vohnout bylo z prostý slovo, opravdu to co si lidi pak dlouho mysleli, že, tak, že to znamená. Ono to znamená, ale tenkrát vlastně, když jsme si to dali, protože jsme už... To jako, to bylo vaše hlavní téma, bylo, bylo trošku, tak, tehdy, jako by. tak, aby to bylo trošku jako cool, tak jsme tam dali dvojitý V, jako. Jo. A tím jsme se bavili jako děti, jo. A pak normálně o deset let později uh, už jsme s bráchou vlastně už jsme začali jako cvičit na kytaru, začalo to mít jako, my jsme měli nějaký velký ambice začátku, ne jako stát se slavnýma se uh, umělcema, ale naučit se na kytaru, dobře, jo. To znamená, že jako my se hodně doma s bráchou hráli na kytaru, pak jsme postupně jako založili kapelu. A pak už jsme měli mít první koncert, bylo to tady ve Futuru na Smíchově, jako před kapala kapely Kurtizány z 27., 25. Avenue. A pořadatel tlačil na nás, ať mu dodáme název nějaký kapely. Nějaký název, jasně. A my jsme prostě ne, jako to vůbec neřešili, prostě neměli jsme na to často řešit, takže pak už opravdu hořel čas a jako nikdo nic neměl a ne, tak tam jdeme vohnout. Stejně to bude náš první a poslední koncert. A tak jsme si tak pak mysleli, že vlastně tenkrát tady odehrajeme, pak ještě odehrajeme nějaký koncerty pro kámoše, tamhle u prostě nebo jako na zábavě a tím to zhasne. Jako vůbec by nás tenkrát nenapadlo, že to bude naše jako obživa, nebo že se to jméno stane třeba v nějaký komunitě známým a tak dále. Jako. Teďka toho trošku litujeme. Jako samozřejmě jsme se mohli jmenovat Sof, jako líp nebo sofistikovanější. proč to jako... toho litujete? Teď se značka jako hrom? Jako... <laughs> Protože, hele, mě, mě, no, teď je to značka a nikdo o ní nepřemýšlí stejně, ale já bych řekl třeba, byl kabát, jako, když přišla kapela kabát, jako, a já ji slyšel poprvé, a teďka jsem šel tu hůř, říkal, ta hudba je docela dobrá, ale ty vysvětli mi, jak se někdo může prostě jmenovat kabát, tyhle. Jako svetr nebo jako Prostě v ten moment, kdy jsem se třeba říkal, že ta kapela prostě v životě nemůže být. Prostě s na Najednou to vidíš. Hmm. Ale nikdo už ani nepřemýšlí na tom, že kabát vlastně znamená kabát. Jako, prostě je vlastně. to značka, stejně jako vohnout. Už nikdo nepřemýšlí, že to znamená. Jako, no ne, to vůbec. Jaký, jako. A mě tohle vysvětlení teda nenapadlo, jako já jsem, <laughs> prostě jsem říkal, nevím, musím se zeptat a určitě k tomu ne, je nějaký příběh. Ne, běg, ne jako. to, to bohužel takhle a říká, jako, teď už to s náma, teď už to jako do, doklepem takhle, jo. Jako, ne, nevím, a myslíš si, že... že kdybyste se jmenovali jinak sofistikovaně, že byste byli úspěšnější třeba, mělo to by, by to nemyslím, na něco dopad? ale ty sám, já, mě to vadí, jako, víš, já vím, že lidem to nevadí, Takhle. jako, že třeba jako, to je jednou ohnout, jako mě úplně, bude to úplně se budete jmenovat prostě nebo ohnout, ale mě osobně, a to se mám rád hodně srandy, a vlastně každá naše deska a každá naše písnička je sranda, je tam spousta forů. a já bych klidně i for Vohnout byl schopný zkousnout, kdybych už neměl plnou Fakt už to mám dost, už jsem starší člověk a ty pr vulgární takový ty forky, jasné, jako, jasné už prostě na mě nefunguje. No, už tak. na mě nefunguje. Mm -hmm. Jo, takže já už se třeba tomuhle humoru a ještě v tím s homosexuálem, já už se prostě tomu nesměju, protože prostě jako... Jaká, Není jsem... moc čemu, no, to je jasné, to, <laughs> <už> <laughs> to, <laughs> to, to přejde, no. a to samý ohnou, taky už se nesměju. jako. Tom, jo, jo tak, to, ale, ale to je tím, že ty za tím tohle slovo vidíš. Já je tam nevidím a myslím, že spousta dalších fanoušků taky ne. Jako. Ne, že bych na tím, že by to byla moje vší můra. A dneska, když se to někdo zeptá, tak mi to vlastně se to uvědomím. Že, to že tady... naskočí. Omlouvám se, já jsem říkal, ne, to ne, bude musím. už sít, to vy se <laughs> to ještě tak po tisíci. tak se tématem. No, po tisíci nebo více to ne, už. Ne, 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 ne. Tak to musí Ale Ale zeptáš se lidi občas. Tak logicky, no tak je to na slovo, jako vy. A že s tím W na začátku, tak je to takový. Jak jsme prostě 27 ta sezóna je tohle naše, to je strašně moc, jako si to, vem, to je přes půlku mého života a vlastně a ve stejné sestavě, čehož já si strašně vážím, protože ty členové různých kapel jako rotují opravdu, jako to odchází, přichází, to je, to je ve stejné sestavě a e, málo která kapela, 27 se je opravdu dlouho, fakt je to dlouho, jako. to jsou jako většinou jako, to Pár let, jako málo, která kapla přesáhne deset, jako ta vůle vlastně toho má dopředu, i když třeba jako nejsou úspěchy. Teďka vlastně stejná rodina, i my se máme rádi, i my se občas jako pohádáme, jako nefunguje to vždycky. Kód lidi, kteří třeba se najdou na inzerát nebo jako já, nějakým takovým způsobem poskládají tu kapelu. Takže jako, ty, jo, je to těžký, já se to vážím. Musím říct, že to jako, že... Tak možná tomu pomáhají ty prázdniny, ne? Co máte ty čtyři měsíce? Určitě, a... určitě, protože je dáme to proto, že vždycky, když máš jako dlouhou sérii koncertů ve tak ta je náročnější na vzdálenosti třeba, že třeba jezdíš jako jenom Moravu, kam jezdíme hrát rádi, ale prostě fakt jezdíš na odpřed, jsme byli v pátek na otočku do Havířova, tam je, když prostě ty vystoupíš no, no, zpátky a včera dva koncerty, je to takový jako rozlítaný, tak seš pak jako prostě fyzicky unavený už jako a pak už je trošku z toho jako ti hrabé, jako je mentálně, už to prostě nemá tu šťávu. Jako no. a když se s bráchou setkáte jako s rodinama, potkáte se, tak bavíte se o něčem jiným než o muzice? Vždycky. O muzice se s bráchou bavíme jenom ve, ve zkušebně vlastně a když se dělá dneska, dneska máme zrovna, protože náš táta má životní jubileum veliký, tak máme velikou jako rodinou sešlo s nějakou to, tak si myslím, že tam zrovna se jako po hudbě bavit nebudeme. Vůbec člověk, že to, neřeší. no, to, to neřešíme. Ani, ani neřeším, a ani, jako, že to je takový jako, se o tom nebavím s, kamarádami. kamarádama. Pokud se oni sami na to nezeptají, že bych jako přijel a říkal, ale včera jsme hráli Lucerně a bylo to bylo, to, takový. Mm, to, byla jízda, tak to prostě se v životě nestane, spíš jako ani mě to moc nezajímá, když mi to řekne, jako možná tím, že to slyším furt, jako jak někdo někde, jako vlastně ty muzikanti jsou klubiví, takže třeba my vzadu už se jako muzikanti v backstage, no tak to samozřejmě tam tam jako, tě to zajímá, jo? Pro, To je jasný. Tam, tam prost, tam proto je. A probíráte ty, co tam nejsou, anebo mezi no prostě, sebou se chválíte? Hele, sa, hele, já musím říct dvě věci k tomuhle. Fakt český kapel se máš strašně rádi. Tady není konkurenční boj ve smyslu, že by jako tady vlastně o nic nebojuješ, jako neboješ o stejného posluchače, posluchač může poslouchat 10 kapel nebo 20, jako to ne když poslouchá nás, ne neznamená to, že nebude poslouchat tyhle ty. Samozřejmě, ale majem kamarádům prdele, když tam nejsou, to je jasný, jako neříkejte, že vy to neděláte. <laughs> <laughs> to je normální, samozřejmě, to je celkově jedná vlastnost, no. Ale uh, všechno je to jako jenom uh, ne, fakt jako jsem za tohle hrozně rád a mám třeba proto mám rád hrozně festivaly, uh, jenom pro tu letní atmosféru a pak i proto, že v tom backstage se potkám se spoustou dalších kamarádů z dalších kapel, ze kterými tam hraješ a prostě je tam Mejdán a kecáš, se za ten rok stalo a vlastně fakt je to strašně vřelý, jako musím říct, že... Takový happeningy, jo, no, no, že tady fakt jako není, není cítit žádný jako bych řek, jak bych u nějakých sportů to třeba jako bylo. Zášť, na, no, napětí, že by jedna kapela nesnášela druhou, protože je slavnější, nebo já, jako je to, víš, takové jako vlny tam nejsou, které jsou v mnoha jako komunitách a společenstvích úplně zbytečně, že prostě, jo. A zmiňoval jsem, jestli tátovi dneska nezahrajete, jako bráchové, že byste vzali kytary a zahráli. To dnes. by se mohli, tátovi to určitě ocenil, ale táto je ještě starší, vlastně nejstarší muzikant z naší kapely aktivní v současné době, ne je nejstarší, ne nejstarší homola, ale i nejstarší muzikant, ale ještě nejstarší aktivní muzikant. Uh, museli musel ho vidět na fotce, on má, teď dneska slaví teda 75, on má červenou hlavu a modrý fousy. A má kapelu modrovou, ze kterou prostě docela pravidelně jako vystupuje, takže on je, a to je punková kapela teda. Takže jako náš, nikdo nemá takový tátu jako my. Musím to je dobře. Blahopřeju. No a poslední věc, Uh, Matěj, řekni, co by skázal českým klukům holkám na motorkách? Hele, uh, obecně, péři já, já, já to je, to je tak široký svět, ty motorkáři, rozumíš tomu? Kdo je větší motorkář? Jako ten, kdo je vybavený, prostě a jede přesně na jednou za rok. Děl, tohle, tohle já to sněm úplně nesnáším, to srovnávání, kdo je, nebo kde paní, je pravý ale a levý Nebo paní pošťačka, která ne, rozváží, bez, prostě, ale je prostě, ale jezdí zase celý rok, že jo? Prostě jasný, to takže vůbec, ne, ne. Držte si své motorky, prostě nedadávejte jiným lidem za to, že mají horší motorky, všechny motorky. Každá motorka má vlastně svého potenciálního majitele a každý motorkář má svoji prostě motorku, která mu sedne stejně tak, jako já jsem si našel svojí. Najděte si svojí, na druhou stranu bych se nebal experimentovat i s věcmi, možná být trošku mít ortodoxní, zkusit si i motorku, na který jsem třeba jako nikdy nechtěl sedět, jako i já to dělám jako občas. A prostě jezděte pozitivně, jako je to pozitivní z motorky, žádný, ať to tak zůstane. Přátelé, jak tomu přidám ještě a jezděte s rozumem to je naše oblíbené, oblíbené, moto, protože si myslím, že to k motorkám, speciálně k motorkám patří hodně, samozřejmě k normálnímu ježdění taky. Uh, Matěj, moc si děkuju za to dnešní děkuji Za pozvání. Opravdu děkuji, moc příjemné. Přátelé, co kafe zase studený, čaj nevypitej jako vždycky, ale nedívím se, protože to povídání bylo opravdu hodně zajímavé, potěšilo mě moc. Doufám, že vás taky a pak, když se vám to líbilo, tak se zase třeba na příští Motoplky podívejte, bude tady někdo podobně zajímavý, určitě jako je Matěj Homola, náš nový kamarád z kapely Vohnout. A jednou, ještě jednou za to děkuju, že jsi přišel a vám děkuju za to, že jste se na nás dívali a mějte se hezky a jezdíte s rozumem. Děkuji moc. Skvělý, krásný, příjemný. Říkám, v obdivu, jak to máš na z 90% lidí má poznání. Tak jsem to měl v jednom jediném rozhovoru a no, jsem tě mě to obtěžil. No, vlastně nepůsobí, to se úplně jako tak, pak takhle, že samozřejmě. já si s tou povídám, jak doma v obyváku.